Nedávno jsem si pořídil dvoje nové boty. Jedny z nich jsou úplná moje klasika, to jsou Converse. Letní boty, ty minulý se mi rozpadly. Zkoušel jsem je lepit někdy na podzim, ale stejně se rozpadly, protože Converse vydrží jeden nebo dva roky, pak se prostě rozpadnou. Ale každopádně, teď mám nový, a to jsou tyhle. Mají skvělou vanilkovou barvu, ale každopádně Converse není úplně nejlepší bota pro moji plochou nohu. Plochá podrážka, plochá noha, nic moc. A tak jsem si pořídil další, které jsou pro takový ty dlouhé procházky, co teď děláme se Sofinou. A to jsou tyhle. Papa. Tak tohle jsem chtěl udělat už hodně dávno. Chtěl jsem dronem nalítat nejvyšší stavbu v Praze. 180 metrů vysoký komín malešický spalovny, který je tady za mnou. Úplně bezvadně se lítalo. Jediný problém, který tady byl, je, že tady jsou okolo nějaký lítající kachny. Takže při startu a přistání jsem akorát musel dávat bacha, abych netrefil nějakou kachnu. No já vím, že už jsem s tím tenisem trošku otravnej, ale mě to prostě baví. A navíc dneska jdu po delší době trénovat zase Marzinu. Tak Marzina, tenisová lekce. Tak to mám jít nalepit. A na zeď 100%. Lepí se to na zeď. Líbí se ti to? Sofie tady má takový Dolce Vita. Samá zmrzlina, balónky, oslava, party girl. Maman si tam dá tašku a jedeme na blešák. Koupíme si něco hezkýho na sebe.
Já, taky máš radost, Veťa, tak. A jaký? No tak vyber ty. Tohle a tohle, jo. Koupili jsme takový úplně super jako přání, že vlastně se to jako rozloží a vymodeluje to nějakou loď nebo motorku nebo něco takového. Prostě úplně skvělý na blešáku. Dobrý den, já bych chtěl objednat pizzu, kterou bych si vyzvedl asi za 10 minut, jestli by to šlo. Díky, taky, nashle. Marzena se zaprasila. To je snad poprvé, co se Marzena zaprasila. Tam je zmrzlina. Tak jakou máš? Čokoláda, stračatela, vanilka, limeta, jahoda, tropický ovoc. Hmm. Jak se to jmenuje? Zmrzlinář. Normálně jako zmrzlinář. Normálně jako zmrzlinář. No jak by se to taky mělo jmenovat jinak, že jo? Už mi neber. No teď mi tam nic nezbyde. Ale zbyde nebyde. Sofina se před chvilkou zbudila a nárokuje taky svoje jídlo. Takže jí Marzena krmí v autě. Jau! Au! On se praštil otopení. Každopádně, někdo chytrej řekl, že na tomhle světě není nic jistýho, kromě smrti a placení daní. A řekl to, myslím, že Washington nebo... Ne, Američan to byl, ale řekl to Franklin. Benjamin Franklin to řekl. No, každopádně to je úplně jedno. Tenhle rituál placení daní mě teď právě čeká. A já jsem to odkládal, jak to jenom šlo. Ale už to není kam odložit. Vypadá, že to budu mít hotový. Mám to.